Detonation Focus Me teď nastoupí proti 100 Thieves. Souboj celku z NA proti samozřejmě japonskému celku. Oni zajímavý duel, samozřejmě to jsou ty týmy, kteří jsou braní jako trošku outsider v téhle skupině. Samozřejmě ve skupině B společně s EDG a s T1. Ale pořád se na ten duel neskutečně těším. Já osobně jsem samozřejmě, já strčám 100 Thieves rád jako organizaci a Aleš Friis Kněžínek jako asistent kouče, takže samozřejmě taky je tam i naše česká stopa. Na druhou stranu, poprvé tady máme japonský tým, samozřejmě v groups, takže i na DFM se těším, co nám předvedou. Včera ho dostali takovou studenou sprchu od T1, ale pro 100 Thieves by ty šance měly být větší. Jo, to asi oba týmy, zatím skore 0-1, dokonce Lucian se tady prošel nějakým draftem a půjde pro 100 Thieves, stejně tak i Ryze tedy pro Abedageho. A vidíme, že museli teď přijít nějaké změny v banech, třeba Yumi už nikdo nechce vidět, očividně. Ta je prostě broken, takže potom Lucian, potom Lee Sinové můžou procházet. No a co ten Tryndamere? Tryndamere je open. VFM, nevím, jestli bych vůbec čekal od nich Tryndamera. Mně se area neskutečně líbí právě buď na té LeBlanc, která je proti němu zabanovaná, anebo klidně i té Zoe. Velice silná jungle dvojka, kdyby DFM právě loknuli tohle poukujícího šampiona. A Zoe neskutečně baví. To je Ariu šampion. Jo. Zoe je loknutá. Miss Fortune by to úplně v pohodě mohla doplnit. Takže hromada poškození na straně DFM. 100 Thieves, samozřejmě Lucian, tam je ještě možnost toho Luciana flexit. Teďka přijde support, nebo jungler, jasný, mastery pro closera, proč ne? Všichni to vidíme, ten angle. Ne, je to nami, je to Lucian nami. To si myslím, že nulový překvapení pro všechny, co sledovali zatím Worlds a viděli, že Lucian pouze s nami, nebo pouze s Braumem, pokud nami už potom nebyla ta možnost. Takže 100 Thieves tady zvolí tuhle možnost, no potom ban na Urgota. To je zase respekt ban na Eviho, protože Evi hrál Urgota dvakrát. Znovu obě dvě hry, level 4, 5, teleport na bot, 2 killy a Genius. Konec hry. Smurfil. Je to tak, takže Evi bude muset dát něco jiného. Opravdu to byl dost možná ten jeho nejlepší šampion vůbec v té play-in stage. A je dobrý vidět, že týmy tohle respektují, respektoval to i včera soupeř, že to nejde, že pokud mít T1, taky banovali Urgota. Takže nejenom 100 Thieves, ale i ty lepší týmy, které by třeba mohli si myslet, že to zvládnou i proti Urgotovi, respektují ty nejsilnější piky svých soupeřů. Tak jste právě samozřejmě mohli vidět našeho Aleše Kněžínku po boku, samozřejmě kouče Reaper, kteří stojí za celkem 100 Thieves. Kiana třeba z těch junglerů zůstává open, samozřejmě i Graves by byla možnost, to by 100 Thieves měli jako opravdu poškození postaráno, protože by tam byly v podstatě tři šampioni, kteří dávají to stabilní DPS, doplní Onami, která je buffuje. To nejspíš bude znamenat, že Someday bude poslaný na nějakou Ornn duty, vůbec bych se nedivil, kdyby Someday hrál tuhle hru Orna, protože i vlastně, když jsem tak poslouchal 100 Thieves, jako kolem čeho hrajou, nebo jak se ty drafty přizpůsobujou, tak zrovna Someday jeden z těch hráčů, který jako vyloženě jako se obětuje pro svůj tým a že nemusí jako nutně, není to nějaký korejský topař, co přijel prostě do jenej, aby mohl hrát jenom Kerička, ale Someday je týmový hráč, takže tady bych čekal to Orna, protože to je velký Someday-ův pick, anebo samozřejmě Renekton Donára, je to tým z LCS, Renekton Open, a nebo Grave se pošleme na top lane, sice ta utility tam není, ale jo, tohle je ostrý, takže Someday nakonec v komportu, žádná ornuty, Someday bude rád Graves do Nára. Mně se to líbí, najednou je to spousta linek okolo, kterých closer bude moci hrát s tím Viegem. A je to ta transformace té mety, je to ten Graves na topu. Ten korejský pick, no Someday je pořád Korec, takže tohle dává smysl, že vidíme tohle hráče na tomhle šampionovi. Do Nára by to určitě měl mít OK. A Detonation Focus B, teďka hodně to bude určitě na Ariovi, na jeho Zoe, to je fantastický šampion pro tohle hráče a Utopon. A jeho MFka taky už hodně ukázal, takže si myslím, že ta japonský celek je taky spokojený s tím, co nadraftoval. No a na tento plane matchup jsem pro Duzidavej, dostaneme další dávku, Graves na topu. A jakoby Tryndame, nebo takhle, ne, teď jsem se to zamotal. Graves na topu zase, jeden z těch nových šampionů, co teďka je opravdu oblíbený během Worlds. A vidíme to primárně na topu. Jde vidět, že pořád jako hráči preferují toho Graves, radši posílá na linku. Já jsem zvědavý, jestli ho budeme vidět i třeba v jungli. Ale jo, jako Graves do Nára, to si umím představit, že bude fungovat velice dobře, protože on ho jako
Grace má hodně damage, takže může toho Nara potrestat, když je v miniformě a zároveň, když jako Nar jde do té megaformy, tak pořád Grace má dash a může se jako držet odstup. Do toho můžeš postavit ten Heavy Lifesteal build, Shield Bow do Bloodthirsteru, hraješ Overheal, a pak jako toho Grace je tak strašně těžký zabít a těším se na to. Měli jsme už tady hry, kdy opravdu to Grave vzal do svých rukou. Mohl to být v jungli třeba Vepo, který ho hrál v té první hře v Fnaticu, tam to taky nevyšlo. Ale na tom topu přece jenom je to více preferovaný pick než do té jungle, takže i teďka v té hře someday právě na topu s Gravesem. A ty jsi říkal, že 100 Thieves je tobě blízko jako organizace. Já to cítím trošku jinak, ale zároveň si myslím, že si najdeme společné slovo, protože já nemám úplně rád 100 Thieves jako organizaci, ale mám rád tenhle tým, mám rád tenhle celek. Už od minulé sezóny, kdy působili pod týmem Golden Guardians minus Someday, dostali se na čtvrté místo, těsně jim to nevyšlo, na ty Worlds hráli 3-2 přímo o ten postup a teď přišla ta změna, přišel do 100 Thieves, dostali topaře Someday, dostali potom změnu i na midu, kde přišel Abedage, který taky hodně poznesl kvalitu tohohle týmu, přišel tam nový coaching staff Reaper a Freeze. A v tu chvíli je 100 Thieves opravdu mohli ukázat svoje síly, dostali se z prvního místa do světového šampionátu právě z LCL a myslím si, že tady můžou ukázat opravdu hodně velkou sílu a tohle by měl být ten zápas, který může začít to jejich snažení. Přesně tak, ne, tohle jako byl opravdu velice úspěšný rok, samozřejmě pro 100 Thieves, pozbenou trofej americké LCS, když ty týmy, co tam dominují, to už jsou prostě stálice, ať už TSM, Cloud9, anebo samozřejmě tým Liquid, tak 100 Thieves, ten úspěch byl obrovský. A teďka opět na Worlds, ale ty očekávání jsou asi o poznání větší. Otala se stavy nejenom kvůli tomu, že je to seed 1, ale jako, že jo, klasika. Tým z LCS, takže mají i u midaře, protože v LCS jo, moc těch domácích midlanerů dobrých nemáme. Abedage, obrovský upgrade for 100 Thieves, stejně jako dobře sehraná botlinka, kterou teďka uvidíme na té agresivní dvojici, Lucian a Nami. Na druhé straně očekávám tady hodně akce, kterou nám předvede Aria na své Zoe. Se Steelem, prostě Lee Sin Zoe, jako to je neskutečně silná jungle dvojka. A jako ten damage, nebo dejme tomu to, co zvládne vymyslet Zoe s Lee Sinem, tak to je něco, čemu se Ryze a Viego nemůžou rovnat. To je prostě trošku víc scalující dvojka, a taky jako mají co říct v early game, ale prostě Zoe, Lee Sin, tam podle mě DFM můžou najít úspěch. Myslím si, že 100 Thieves spíš přes top nebo přes bot by se měli snažit takhle hrát tam. Ten minimální tlak takhle ze začátku 100% bude a taky zatím je. Ten midlane je v porovnání těžší, protože Aria má zatím tlak. Je to samozřejmě Zoe a tak to pokračuje. Evi. Jo, tohle vidíme, že Someday na Gravesovi bude mít fakt v pohodě tu linku proti Evimu na tomhle narově, protože kromě samozřejmě toho kajtu sečkem má i ten smokescreen, který mu taky pomůže v tom kajtování, má spoustu damage, má spoustu poškození. Potom postaví ten Vampiric Cap, který bude mít heal na to, aby měl ten sustain. A to všechno tomu Gravesovi pomáhá takhle přežít tu linku a on když Graves dostane ty zdroje na té lince, ne jako v té jungli, tak opravdu potom může být to velký keríčko. A pro týmy, který nemají úplně jak se s tímhle Gravesem vypořádat na dálku, tak to většinou bývá velký problém. Jako 100 Thieves mají kompozice, kde je strašně moc hrozeb. Ať už je to ta botlane, Closer na Viegovi, jako Closer, co předvádí na těchto šampionoch, ať už to třeba byla velkou část toho LCS splitu Diana, tak Viego na tom Closer dokáže být taky velice nebezpečný. Na druhé straně tady teleport požitej zpátky, tady na midlane. Bargaidka najde docela příjemný trade, ale samozřejmě Abedage mu teďka dojde mana, takže on bude muset jít do báze naprtit zpátky. Na topu máme docela vyrovnáno, ale vypadá to, že Someday teďka získává kontrolu na tou linkou. Pomalejší začátek do téhle hry. Žádná velká akce, což by mělo něco víc vyhovovat 100 Thieves, protože DFM opravdu ta kompozice je trošku víc orientovaná na ty early game, ale že ty teamfighty od DFM můžou být hrozivý. 100 Thieves nemají moc CC, nemají moc způsobu, jak otevřít fight, takže i když jako scalingu je tam na jednu stranu dost, tak pořád v tomhle hledisku budou trošku zaostávat. A ten damage, no, to je ono. To je hodně drsný. A teďka možná, tohle by mohl být dive na Abedage, ten má sice svůj flash. No, Abedage proti třem hráčům dobře vyflashoval to Grand Entrance, bude trefený Sonic Wave. Nikoliv, ale auta taky možná budou stačit. Je to First Blood, který si odnese Steel. Dobrý play od DFM. A já tady ještě docela hraje s ohněm, ale stylovej dodge, ještě dokonce vrátí damage. Closerovi midlane DFM, ten se s tím nepáře. Jo,
Jo, dobrá práce teďka od Steela a Ganga, kteří získali kill společně s Ariou, ten first blood nábytakem a jak jsi říkal, ta kompozice DFM je takhle stavěná do začátku, je dobře, že získávají ty killy hned utapon. Hunter Thieves do toho jdou po lavě, huj, dokonce si dojde pro ten kill, Ignite dotíká na utaponovi a Hunter Thieves v 2v2 matchupu si odnáší kill, krásná práce a tady můžete vidět tu sílu Lushna a Name. No, výborná, je to krása od FBI a Huhyho, který si dojdou ještě pro první plátek. No a Utapon, ten tady přichází opravdu hodně, přijde o tyhle miniony, přišel o ty XP. Nemá žádné summoner spely, takže se to bude moci opakovat, jakmile si FBI a Huhy nakoupí. Ty samozřejmě taky spálili svoje flashy, ale minimálně ten heal je pořád na jejich straně. Tady nejdříve uvidíme ten dive, který, aby také myslím si, že zahrál asi nejlépe, jak mohl. Dodržel tohle dvojité večko pomocí svého flashe, vyhnul se i té Sonic Wave, což je skvělá práce, ale potom ty base gun taky stačily. No a tento dive, to je ten Early Lucian společně s tou Earlynami, proknutí hrozně moc damage, electrocutu, všeho, co FBI a Huhy měli, no a Utapon opravdu zemřel pouze na ten Ignite basic attack od téhle Nami. A je to ta výhoda na bot lane, kterou tam FBI a Huhy měli mít, ale teďka ještě navíc podpořená tím killem. Jo, byla to i ta cena, kterou Gang platil za ten roam, protože on na ten roam šel, dejme tomu, sice v situaci, kde se ta vlna pušovala k ním, takže tam vyloženě sám Utapon nebyl úplně v bezpečí, ale tu chvíli bylo tam malinký okýnko pro Hunter Thieves se pustit do Utapona, když tam ještě neměl svého supporta, to, přesně to se Hunter Thieves podařilo tady. Oh, to flash je in na nepřátelského Marksmana, tohle Utapon ve splashe a Huhy se odnáší za svou námi druhý kill Tellery. Closer ještě v tom pozešnu, za to Miss Fortune, prostě vysype Gainga. Hunter Thieves to docela rozjíždí, pozor ale na midlane, tady to Arya zkouší na Badageo. Ignite tiká, ještě flash in. No jo, to je zoují, těžkou to... shotu nemusíš ani zase tak moc trefit. A prostě Aberage byl pánej na medu. Není to první zoují na vodnost, která nám tady dává jedna ve jedničky a solo killy. Tohle je dobrá práce od Ari. A taky potřebná práce od Ari, protože její botlane, nebo jeho botlane už prohrává opravdu hodně. Teď to byly dva killy a myslím si, že si za to Detonation Focus by mohli sami, protože oni měli informaci o tom, že se tam Closer nachází. Viděli, že tam je trojce hráčů, Andrey Thieves a ta akce nekončí. Party je zase zpátky na botlane. Znovu Closer, FBI a Huhy se pokusí divenout Ganga a Utapona. A jo, Utapon pořád nemá svůj flash a Utapon tady nemohl vůbec nic vymyslet. Double kill, který se odnesou. Hunter Thieves, a tím se na to plane sledujeme Someday, který bojuje s Kragama a bojuje se Steelem. Steel má ještě lopy, takže kick není ready. Someday se z toho dostane úplně v pohodě. Jo a tohle je království na botlane, i když DFM, třeba ten midlane vychází docela dobře, tak ta výhoda, kterou se Hunter Thieves vybudovali na botu, tohle je brutální, to je prostě chladnokrevnej, nefalšovaný přejezd. A nejvtipnější na tom, že FBI má 0-0-5. To je ten support Marksman, no. Je to tak, je to škoda, že FBI trošku nebenefituje z těch killů, že je nezískává pro sebe, ale zase bude mít teďka 3-0-1 Closera. Jestli chceš vidět junglera mít 3-0-1, tak je to Viego. A Closer má fantastickou hru, je to dost možná teďka nejlepší jungler v Severní Americe podle výkonu. Hrozně sympaticky hraje a i v tomhle zápase jde vidět, že ví přesně, co má dělat. Pro mě trošku zklamání Abedage, protože ten má dvě smrti a opravdu za jednu si mohl sám, protože vkročil sám do řeky, prohrál tu je na V1, ale tomu nemusí tolik vadit, když má tak silný botlane a tak silnou jungle. Má i silný toplane, tam to Someday drží proti Evimu úplně v pohodě, pokračuje v té dobré práci na tom Gravesovi. Už se blíží k tomu, aby dokončil i ten Immortal Shield Bolt, tu chvíli by nikdy Evi neměl být schopný získat jedné V1 a Utapon na gang. Já si myslím, že si musí dávat pozor jako každou vteřinu na téhle lince, že ta 2v2 teďka může kdykoliv jít právě pro Hundred Thieves, pokud najdou jakýkoliv engage. A tohle by mohl být on! No jo, předu opět je trfený Utapon, chudák Marksman týmu DFM, protože Hunter Thieves tímu zkrátka nedají pokoj. Další kill a FBI už, je to pořád support Marksman, ale aspoň ten jeden kill tam je. Hunter Thieves dál v tomhle pokračují a jako, co si budem, DFM to úplně nerespektují. Jo, já jenom čekám, kdy Utapon stane ze židle a prostě odejde, protože on opravdu v téhle hře nemá co dělat, on dostává hned panišnutu, jakmile se vrátí na linku. To je neskutečný, jak Closer tady sedí svým spoluhráčům z botu, jak oni kdykoliv. Jakmile vidíme vku, tak bum, všechny spely na ní. Získávají ty killy. Donation Focus Me ale směrem od midu nahoru. Mají nějakou zase
volnou chvíli na to, aby získávali objektivy. Mají tam ten prostor a ten teďka využil styl, aby získal tohle Heralda. To budou slušné goldy na zpátek. Otázkou je, jestli detonation focus mi budou stíhat. To je ten snowball, neskutečný brutální snowball, který 100 Thieves nasadili na botle. No, jako, já se obávám, že ne. 100 Thieves už berou věž v 10. minutě. Takže dostaneme všechny playty a samozřejmě ten first break bonus. Zatímco Someday hraje velice chytře. Someday ví, že tuhle hru mu jeho jungler nebude úplně věnovat moc pozornosti. Takže Someday si tam prostě zkouší ufarmit ty gragy, když má možnost, když ví, že se ani nemůže přiblížit k té samotné vlně. Zbytečně neumírá. Takže Somedayovi jsem nabídnou 4 lidi, Someday řekne OK, tak já se tady budu prostě u své druhé věže. Počkám na to, až dojde můj tým samozřejmě na pomoc, což se právě teďka děje. Someday už se může vytáhnout. DFM dál pokračují v tomhle play. Hrát je vyvolaný, ale DFM ví, že tady nemůžou následovat, takže tam přijde jenom charge. Nějaký ty playty navíc, ale samozřejmě ta výhoda, ta gigantická. A to, kolik damage teďka bude mít FBI, společně samozřejmě s Huvim, který ho bude pořád buffovat, to bude, co proti tomu chcou DFM dělat, to bude neskutečný. A DFM, jediný, co jim zbývá, je otevřít nějaký dobrý fight. Mají pořád silný teamfight ultimátky, ale velký teamfight jsme od DFM ještě ani neviděli. Tohle jsou 100 Thieves, kteří dominují během lane phase a hráli opatrně na weak side a tu strong side, tu využili úplně na maximum. Ty možnosti do těch teamfightů tam pro DFM 100% jsou. Nar, Rakan, MFK, když se tyhle ultimátky na sebe nahodí, tak může zmizet velká část týmu 100 Thieves. Jo. Samozřejmě tohle není úplně nejlepší udělat, zvlášť když Nar si musí kontrolovat svůj rage bar a stejně tak ho můžou kontrolovat nejenom jeho spoluhráče, ale i jeho protihráče. Myslím si, že 100 Thieves si tohle budou docela schopni hlídat a potom je to víceméně na Garengovi a samozřejmě na Yutaponovi, aby rozdali ten damage, ale Yutapon nemá hru, 83 CS není úplně největší tragédie, ale má jeden item, stejně jako FBI, který má ten item o poznání dražší, o poznání silnější. I kromě něho má víc goldů. Takže to jsou ty síly 100 Thieves, kde Detonation Focus mi teďka zaostávají. A spíš bych se potenciálně díval na nějakou bublinu od Ary, která třeba zajistí odchyt, zajistí nějaký kill před nějakým velkým objektivem. To by mohla být cesta pro DFM, aby ještě se vrátili do téhle. Jo, a pro DFM, oni aspoň, v čem to mají dobrý, tak že oni jako nemusí se nějak extrémně zamýšlet, do koho půjdou. Na straně 100 Thieves jsou sami squishy šampioni. Když se mrhne Viego a Graves, už jsou relativně tanky. Tady ale Steel najde Abedag, dostane Rune Prison, dostane vlnu, dostane bublinu a dostane delete. Jeden rychlej kill pro 100 Thieves, taková příjemná jednoupka a ten deficit se nám teďka ještě prohloubil. Ten deficit pokračuje tím stejným směrem, a to směrem k 100 Thieves, kteří pořád mají minutu a půl na to, aby získali nějaké ty pláty. FBI to zkusí teďka Kalingem na Yutapona s Gengem, to mu úplně bohužel nevyjde. Teďka díky tomu i dostal několik targetů, takže nemůže pokračovat v braní těch plátů. Tohle samozřejmě není ta největší tragédie, 100 Thieves byli schopni vyhnat Steela z jeho jungle, protože tam byl closer, a Vedage si nabírá tady pláty na topu. Což jsou samozřejmě ještě extra goldy. Samozřejmě ještě posuneš tu věž na tu hranici, kdy potom jak ty pláty spadnou, tak ta věž půjde dolů hrozně rychle. A 100 Thieves mají minutu právě do tohle pádu plátů. Myslím si, jakmile tam znovu přijde Abedage na to FBI na mid, tak se ta mapa úplně otevře pro tenhle americký celek a budou potom pokračovat v tom snowballování. Už teď mají 4500 gold lead ve 14. minutě. Přesně tak, 100 Thieves zatím snowballí výborně a DFM jako vlastně na topu v jungli na midu, tam se drží relativně dobře, Aria Solkonu a Bedago, to bylo úžasný pro DFM, ale ta botlane, tam se to zvrtlo až moc. Samozřejmě to, že DFM botlinka je pozadu proti té Lucian na mid dvojce, to asi žádným překvapením není, ale opravdu ten způsob, jakým jako DFM jako umřeli jednou, teďka Utapa neměl flash a umřeli znovu. A 100 Thieves řekli, jo, tak to vždycky, kdykoliv, když Utapu nemá flash a my jdeme na bot, tak z toho máme kill. A pak to 100 Thieves udělali ještě dvakrát. A jako DFM jakoby pořád nějak si to neuvědomovali, nerespektovali to, nenašli dobrý counterplay na to. A samozřejmě i zkoušeli hrát skrz tuto plane, ale to zkrátka jako potrestat Gravese, to je neskutečně náročný. A ani tam je jungle dvojka, Lee Sin na Zoe nebyla využita úplně nejvíc. Tady DFM předou tu i do topu, sebrou věž. 100 Thieves, ti se nejspíš zaměří na toho Drakea.
který se spawnuje jako další. A bude nás čekat Nenfernal nebo Cloud Soula. A ty samozřejmě se budou potichu modlit, aby to byla Nenfernal Soula. Přesně tak, to je ten další problém teďka pro DFM, pokud 100 Thieves tam naskoučí ta Infernal Soula. Tak pro ně bude hrozně těžké v tomhle brzké období začít kontestit, protože to je potenciálně 25. minuta, kdy 100 Thieves budou moci mít tu Infernal Soulu, pokud tam bude samozřejmě ta Cloud Soula, tak si Donation Focus Me budou moct maličko oddechnout, protože ta je přece jenom teďka o něco slabší. Tenhle severoamerický celek. No a Closer teďka bere to draka, takže se dozvíme za maličkou chvíli, o kterou soulu tady 100 Thieves budou hrát. Samozřejmě oni si drží teďka pěstičky na to, aby tam měli tu Infernal Soulu. A Detonation Focus Me chtějí tu druhou zase. Closer už samozřejmě na Drakeovi. A jde krásně vidět, když se samozřejmě bavíme o té Strong Side. Weak Side, pojďme, co často používáme. Strong Side je zkrátka ta strana mapy, kde máš dobrý matchup a do které strany můžeš hrát, což byla v tomhle případě botlane 100 Thieves, to se jim podařilo perfektně. Ale naopak v tu chvíli se třeba ze Someday stávala trošku Weak Side, kde Someday tam nemýval Closera, byl na to sám, ale můžeme krásně vidět, že prostě 100 Thieves, když se DFM i teďka, jak se grupnuli v té horní jungli, tak 100 Thieves neudělají tu chybu, tam se nikdo nevytáhne zbytečně, nenechají se divenout, nefacecheknou ten cash, kde DFM čekají ve třech. Ale naopak to je přesně to, co si DFM nepohlídali na té botlane a kde ztratili tolik zdrojů, odevzdali hromadu koelů. No a díky tomu je teďka VI Ocean, který přichází do midgame jako neskutečně silný. Jakmile tam bude připravený ten Essence Reaver, tak FBI si může dovolovat strašně moc a do toho postavili platy Steel Caps, což mi se dost líbí, protože Ocean je relativně short range marksman a FBI bude muset hodně chodit do toho fightu, nemůže si dovolit jenom stát vzadu a jako dělat pif-paf, prostě už ten tam jako vlítne a jde všechny zřezat. Takže ty plated steel caps můžou mít velkou hodnotu, když v enemy týmu jsou tři AD šampiony. Přesně tak a 100 Thieves teďka získají další neutrální objektiv, je to druhý herald. Hned v zápětí si myslím, že by neměl mít, aby tak je úplně problém na tuto topu získat tu třetí, poslední jedničkovou věž pro 100 Thieves. A je to otázka, jak Detonation Focus Me budou schopni odpovídat. Vypadá to, že vyženou. Someday je z té botlane linky vezmou pomocí Evyho Nara tu svoji druhou věž. A to určitě je dobrá zpráva, že Detonation Focus Me jsou schopni takhle dělat ty crossmap play, že jsou schopni získávat ty věže, zatímco o svoje věže přichází. Protože když si vezmeme, jak vlastně tahle hra vypadala, tak to, že je to pouze o jednu věž, nebo je největší hruza. Teď ale 100 Thieves za pomocí toho Heralda ten náskok ještě zase navýší, získají druhou věž na topu. A Gold Lead znovu tedy roste směrem americkému týmu. Je to tak a VFM jako budou muset honem rychle něco vymyslet, protože ten tlak je na ně obrovský. Bavili jsme se o tom, že 100 Thieves mají neskutečný scaling. V podstatě jako skoro na každé lince, a když ten Lucian není úplně jako nejvíc scalující marksman, tak pořád po těch změnách Lucian s krytem, když ho buffuje na my, to je velká mašina. DFM teďka budou zkoušet odchytat Someday, takže možná nějaká ta chybka od 100 Thieves. Abedage ale je v zádech Someday, takže se může k němu připojit. Teleport přichází od DFM, Quickness a ještě Dragon's Rage na Someday, ten ještě flashuje do bezpečí, trochu shieldu, takže stále kupuje čas. Someday to ještě zvládl přežít a teďka jsou na tahu 100 Thieves. Ti berou první kill a Railboard, který rovnou pošle tři hráče směrem k DFM, Evy ale stíhne proknout Megu. To Closer očivně nezajímá, ten ještě pokračuje a forsuje Evy mu jeho flash, že tady nabíjá botlinka 100 Thieves, ale pěkný pokus od DFM, ale 100 Thieves, ti byli připraveni. Tahle ultimátka od Nami možná trošku navíc, protože Utah Bone už zvládl vyklírovat tuhle vlnu, takže Abedage bude maličko zpomalený v tom puši, ale jsou to 100 Thieves, kteří stále mají tu výhodu, kteří mají tu sílu na své straně a teďka vyhnali Donation Focus Me. Samozřejmě japonský tým byl schopný sáhnout poměrně mnoho členů, což je dobrá zpráva, protože opravdu nechceš odevzdávat ty další killy. Ale myslím si, že pomalu je čas, kdy se dostáváme do fáze, kdy 100 Thieves doskalovali, nebo dostali se do toho bodu, kdy jsou fakt hrozně silní. FBI už má dva itemy. Brzo i Abedage bude mít dva itemy. Steel musí takhle odskakovat přes zeď, aby vůbec přežil. A Closer pokračuje v tom, co dělá. Tady v dominanci jungly bere svému soupeři vlky. A to je další výhoda samozřejmě pro stovku zlodějů, kde už i Someday brzo bude mít druhý item. Myslím si, že i otázkou času, kdy Closer dostaví svůj druhý item. A ještě jednou tenhle pokus od Detonation Focus Me a odkytná Someday, který samozřejmě dostal velmi slušně nebo zaengageováno, ale měl flash, taky Steel netrefil svoje kvěčko. Kdyby trefil kvěčko, myslím si, že Someday by zemřel. No a potom je to na Closerovi na Abedagem, aby
odvrátili tenhle teamfight a Evy Gang museli opravdu jenom utíkat. Tady už nebyla žádná šance, že by mohli získat nějaké další killy. No, FBI, Essence Reaver dokončený, red buff získaný, nejvíc farmy z celé hry má aktuálně Marksman týmu 100 Thieves. A jo, jako 100 Thieves teďka nemusí bát vůbec ničeho, oni mají neskutečný kopec damage. Jakmile dojde na fight, tak oni jsou schopni jako smazat velice rychle a to samozřejmě se hodí i tomu Viegovi, který se bere jako první possession a pak může začít sbírat ty resety a samozřejmě rozjet v tom fightu přesně to, co Viego dělá rád. Zároveň teďka jsem si uvědomil, jak se fightilo na botlane, tu interakci, kdy samozřejmě Huje se svou ultimátku může jednoduše zrušit bullet time od Utapona, takže v tomhle hledu je ta nami dobrá. Tam je Fortune Hunter Thieves, tady forsují na midlane, ale mají DFM v zádech, ten language vypadá docela slušně, to Sunday, který má opozice, ale Graves je do stenky. Drží to ještě otáčí, FBI inkasuje jenom trošičku poškození, takže symbolický pokus, Hunter Thieves, ti se ale pohotově stáhli, radši se neriskovali, podařilo se pro DFM aspoň získat flash se FBI, to se dá využít. Tohle byla dobrá příležitost a když to zkusí znova detonation focus, FBI nebude mít flash, může to být. Je to mnohem lehčí samozřejmě zabít Lushna než Graves, který má Immortal Shield Bow, proto to úplně nevyšlo. No a Closer teďka vezme ten point, soul point pro svůj tým. Je to ta Cloud Soul a je to trošku smůla pro 100 Thieves, ale díky tomu, že mají ten náskok, který mají 7 500, tak si myslím, že tuhle soulu ani nebudou úplně potřebovat v téhle hře, že jim bude stačit za těch pár minut se začet pokoušet o toho Barona a Detonation Focus mít nechat na to odpovídat, uvidí, co se stane. Buď vezmou Barona, nebo dostanou zajímavou příležitost k teamfightu, která by mohla znamenat, že 100 Thieves otevřou tuhle hru úplně, protože opravdu čekáme na ten jeden teamfight, na ten velký teamfight, který půjde pro 100 Thieves, potom samozřejmě Baron, potom otevírání inhibitorů. Jo, 100 Thieves, táhle nám zatím ukázali velice dobrou lane phase, pokračuje ten snowball, a 7000 goldů ve 22. minutě, to si myslím, že s ním budou 100 Thieves naprosto spokojení a na straně DFM zatím nepodařilo se otevřít ten fight, aspoň dobrá zpráva je, že jako neodevzdávají nějak zbytečně naši killy, protože na botu se nám tam s tím jako tam odevzdávali ty killy jako na běžícím páse, ale pak DFM udělali ten krok zpátky, trošičku tu hru stabilizovali, pořád jsou v hodně nelehké pozici. Ale stejně, najít ten jeden fight, 100 Thieves mají ty squishy šampiony, a zároveň 100 Thieves třeba nemají zase tak moc těch teamfight nástrojů, jako to je velké části prostě jako hromada damage, co 100 Thieves mají, což v těch fightech bude fungovat, ale samozřejmě dobrá nár, dobrá quickness, povedený bullet time, Misfortune má dva itemy, takže jako v porovnání s FBI, tak na tom Utapon není zase tak špatně, jako FBI OK, až jedne třetí item, tak to bude jako jízda. Ale jo, v tuhle chvíli se to ještě dá a říkám, apeluju na DFM, aby jako zkusili něco vymyslet. Protože ta hra bude stále těžší a těžší, už vidíme na split pushy. Aberageo a Samdee, tyhle sidelinky, ty se budou strašně blbě řešit pro DFM. Jak říkáš, Utapon na jeho dva itemy, je to dobrá práce od tohle Marksmana, protože měl 0-4-0 už hrozně dávno, měl hrozně málo CS, jak opravdu zaostával. Ale od té doby nezemřel, od té doby pořád farmy, je schopný se držet alespoň na ten stejný dosah k Ebiovi, jako byl do té doby a dva itemy, letality, MFky pořád můžou znamenat hrozně moc damage v tom teamfightu přes tu jednu bullet time a ta šance tam je pořád je. Ale 100 Thieves teďka začínají tohle Barona. Detonation Focus mi tam mají úplnou tmu, neví vůbec, jak na tom ten Baron je. Až teďka vidí, že Baron už má půlku životu. A budou se opravdu muset snažit o to i Evy. Má svůj teleport, teď ho používá, ale 100 Thieves to chtějí otáčet do teamfightu. Evy musí jednat, Evy má svou megu aktuálně na půlce, takže pokud jdete vzít fight, tak co nejdřív. Aby Evy mohl použít svou ultimátku, než opadne ta mega. Mega teďka opadne, to může být klidně signál pro 100 Thieves ten fight otočit. A já hledáš nějaký ten pouk, nějaký ty bobulinky, ale už je tam Closer, který tancuje té své mlze a hrozí tím, že někoho zastunuje. Tady 100 Thieves, z toho vyšlo relativně dobře, spálili teleport, Evimu, ale nebylo to zadarmo, Huy přišel svůj flash, takže jo, něco za něco, tady recoil je Closer, ale dobrá reakce, Closer neávko, ale v obchodě a byl ready se vyhnout netka tomu prvnímu spelu, který na ně letěl, takže takové jako takový podání rukou, ten teleport spálený s Evimu, to bude nepříjemný, no, protože 100 Thieves teďka pošlou Samdee na bot, no a kdo tam teďka půjde? Jde vidět, že 100 Thieves nemají úplně getu svých šampionů ty možnosti, jak začít ten fight, jak udělat nějaký pořádný engage. Jakmile projela Huyho ultimátka Tidal Wave, tak
Detonation Focus mi opravdu jim stačilo stát na dost daleko vzdálenost, aby 100 Thieves nemohli prostě jenom dojít. 100 Thieves neměli, jak dál forsovat ten teamfight. To je něco, co 100 Thieves musí nějak hrát kreativněji. Buď přes Abedaga ultimátku, nebo přes různé flanky. Protože jinak ten teamfight napřímo nebude. Detonation Focus mi kdykoliv můžou disengage, no, kdykoliv budou chtít. Samozřejmě 100 Thieves můžou i začít Barona, dát ho dostatečně opravdu donutit svoje soupeře, aby šli přímo pod jejich zbraně. A potom ten damage můžou rozdat dost možná. Další pokus budeme mít za malou chvíli, ale Detonation Focus mít tentokrát v mnohem lepší pozici na to, aby tohle Barona čekovali, zastavovali. Closer a Bedak je ta dvojka, která začíná tenhle objektiv. No vidíme, že Steel, jakmile tohle spatřil, tak se stáhl, stejně potom musel Closer a Bedak je mezi tím Someday. A jedno, jeho 1v1 na tom botu proti Evim by měla jít v jeho prospěch. Stále má jenom 1,5 itemu, pořád ještě nedokončil svůj druhý item. To samozřejmě také bude zajímavé, až se mu to povede. Ty jsi říkal FBI, musí mít 3 itemy, on má 3 itemy, ale šel pro to Guardian Angela, nešel úplně pro Infinitu. Takže zároveň, kromě toho damage, je tam i nějaká opatrnost v kitu FBI. A souhlasím s tím, že se mi to líbí, navíc teďka přijde ten čtvrtý drak pro 100 Thieves, kterého by si měli získat úplně zadarmo, protože to Dimension Focus mi opravdu nemají tady důvod, proč by měli riskovat jenom kvůli tomuhle drakovi. Přesně tak, já jsem chtěl říct, že se divím, že 100 Thieves trošku víc nezatlačili kolem toho Barona na Ashura, protože měli TP advantage na Someday, Someday split ušel na botu, 100 Thieves měli docela dobrou pozici, ale no, jako je zbytečný forsovat nějaký fight, když si prostě můžeš nejprve vzít tu klauzulu zadarmo, která ti tu hru trošku ulehčí. A zrovna pro 100 Thieves, vzhledem k tomu, že nemají moc CC, nemají nějaký velký teamfight ultimátky, jako mají třeba DFM, tak pokud se nějak můžou dostat na oponenty, jak to nebude těma CC ultimátkama, ale bude to Moonspeedem. Bude to, že se prostě proti jednoduše rozběhnou a zmlátí je. A v tom jim ta Klaucova pomůže, jako ten Moonspeed rozhodně nepřijde vdiveč a když nad tím přemýšlím, tak možná i 100 Thieves budou třeba radši za tu Klaucovu než Infernalsovu, nebo těžko říct, ale rozhodně jako ten Moonspeed je cený pro 100 Thieves, aby se zvládli dostat na svoje oponenty. Vzhledem k tomu, že ty engage nástroje zas jednoduchý nemají. Day je trošku odchycený, ale jenom skáče zpátky. FBI už vyspal svůj kalink, ale ten netrefil zase tak moc cílu. Takže oba týmy se stáhnou. 100 Thieves teďka jsou něco lepší pozicí na tom midu. A samozřejmě s tou nově získanou Cloud Soulou. Evim už nabíhá ten teleport. Protože ho tam bude mít. Jsem hodně zvědav, jak tady 100 Thieves budou hrát, protože hra opravdu se zpomalila. Hra má pomalejší tempo, jakmile jsme vzali těch pár věží, tak ty fakt drsný objektiv, jako je Baron, zatím se nedostali dál než za půlku. Stejně tak drží i báze to nejší fokus mi. 100 Thieves zatím nebyli v pozici, aby tlačili na ty inhibitorové věže, aby začali prokládat tu bázi. No a 100 Thieves, ale znovu, je to bait, není to úplně snaha toho Barona vybrstit. Oni opravdu čekají na ten pohyb Detonation Focus Me a Detonation Focus Me. Tito hrají chytře, oni čekají. Ví, že 100 Thieves přesně na tohle čekají. A 100 Thieves hlavně ví, že prostě nemůžou jen tak jako otevřít teamfight, pro něho dost lepší, když u nich naběhnou. Jako otevírá fight, ale hned dosáhl Rune Perzen a padá jako první. 100 Thieves tady půjdou dopředu. To jsou dva minus ze strany DFM. Dobrý kick, stejně jako ten bullet time, díky kterému získají DFM ještě jeden kill. Aria našel obrovskou pedal star. Sonic Wave už nenajde svůj cíl a DFM ještě se zvládl jakž tak pamatovat z tohle fightu 2-1 v té pozici, to není nejhorší. A pozor na Ariu, jako ty jeho bublinky a ty hvězdičky, ty tam lítají hodně nebezpečně. Zoe je schopná ty squishy cíle mazat, jako jsme mohli vidět v tomhle fightu. A z těch squishy cílů je tam fakt hodně pro 100 Thieves. A teď 100 Thieves se trošku dostali příliš do toho tempa. Snažili se urvat až moc a nakonec za to zaplatili. Protože 100 Thieves, kdyby vzali pouze ty dva killy, šli na Barona, tak si myslím, že tohle mají, ale ještě jednou tady tenhle teamfight, který se snažil otočit gank, snažil se najít nějaký engage, bohužel dostal ten Rune Prison a jakmile dostal Rune Prison, tak to byl jednoduchý kill pro 100 Thieves. Měli vzít Eviho a teď měli obracet k Baronovi, měli jít zpátky, mohli zajistit pro sebe tenhle velký objektiv, ale snažili se jít dál. No a Evi tady trefil tuhle bublinu, která rozhodla o tom, to že museli 100 Thieves jít zpátky do báze. A jako na tu Zoe bacha, protože Aria trefí dvě takovýhle bublinky a je schopný smazat Abrago, FBI nebo Closera. Tony Closer má stále ještě svůj Guardian Angel. Rozestavený třetí tam, bude Infinity Edge tady. A na odkyt. Dává na Closera, ten je pod půlkou životu, ale už tady má zbytek svého týmu.
Ze strany přechází Aberek ještě do toho fightu. Linka ta nikoho netrefuje, padly tam nějaký flashe. Strany DFM, FBI jde hodně dopředu, pozor na ten bullet time choke pointu. FBI je na hodně málo životek, stejně jako Uhuji. DFM se drží a ty fightera u Simbesky, tady vidíme sílu té bullet time. Do té kompozice Under Thieves a Utapon používá svoje ultimátky velice dobře. Jak říkáš, Under Thieves tady opravdu se snaží najít jakýkoliv engage, jakýkoliv teamfight, který by pro ně mohli dobře, ale zatím se jim to nedaří. Musíte jí znovu Sneaky, začít Sneaky. Barona a tohle by mohlo být odchyt na Hugo a FBI. No, na teleport, instantně padají dva flashy od botlinky Under Thieves, ale je tady Aria, který snipne Hugo. Zatímco zbytek Under Thieves sice začal ve dvou Barona nášel, ale teď už se musí stáhnout. Drip přišel svého supporta a zároveň třeba ani Klouze nemá nejít z životu. TFM teďka přemýšlí, že by využili té situace. Sami začínají Barona Shora, FBI ještě na red buffu, rychle se ho sebere ještě než půjde do toho fightu. Teleport, tady přichází od Under Thieves tohle ABDG. Na sem Ryzovi, který půjde dozad týmu DFM, Steel má Redisuj Smite, stejně jako Closer. Tady by klidně mohlo dojít na nějaký Smite fight. Barona Shor ještě má 5000 životů, to je docela dost. Under Thieves otevírají team fight. FBI jde opět hodně dopředu, ale to bylo klidně mohl stát život. FBI padá do G, je to trinutý, ale za Gaenga. Arya má taky hodně málo životů, takže se musí stáhnout. Velký národ Evio, ale bohužel pro něj je tady na to sám. Ještě na druhé straně fightu padne Steel, Evi se ještě vydá trošku na procházku do své vlastní jungle, ale tak padne, zatímco Utapon se vydá na procházku pro toho vlnu, ale vypadá to, že ABDG už tady si uloví nepřátelského Marksmana, no a že to byl hodně chaotický fight, ale vypadá to, že Under Thieves ti už mají samozřejmě oči na Nexus a jdou do báze DFM. Poslední Arya musí opravdu předvést něco extra speciálního, aby ještě udržel šance svého týmu v téhle hře, ale vypadá to, že 100 Thieves nepůjdou pro jen, takže si uvědomují, že to ještě nevyhráli. Místo toho se pokusí vzít tohle Barona, ten 100% půjde pro ně, protože Arya a Gang nemají s tímhle co udělat. No a 100 Thieves tedy vyhráli teamfight. Trvalo jim to fakt dlouho, než se dostali takovéhle pěkné situaci a musel to být Detonation Focus Me, kteří začínali toho Barona k tomu, aby 100 Thieves ten teamfight mohli vyhrát. A teď tedy s Baronem musí 100 Thieves fakt už něco udělat. Prolomit tu bázi, ideálně získat všechny tři inhibitory, ale nebude to nejlehčí, zvlášť když tedy budeme dost možná mít další teamfight, bude za 35 vteřin, no. Bude ten Elder Drake. A pokud Detonation Focus Me mají ještě šanci v téhle hře, tak možná stunout Elder Drake a vyhrát ten teamfight? No jo jo, Elder ten samozřejmě dokáže být kouzelný a dokáže tým, který se ještě jakž tak jako zvládl udržet v té hře, a ještě nepřišel svůj Nexus, tak pak je to taková ta poslední šance, kde když se to podaří, ať už nějaký steal, povedený fight, tak DFM může ten Elder Drake nakopnout a vrátit je zpátky do hry. Lehký to ale nebude. Under Thieves vedou 12 000 goldů, ty power spiky jsou tam na jejich straně obrovský. Nebíjí na čtyřech hitamech, nemá na svoje GA. Closer teďka půjde do face checku, Gang otevírá fight, tohle je Closer, který umře úplně jako první. Velká chyba, Under Thieves. Teď bude chybět jejich jungler, to by klidně mohl být signál pro DFM začít toho Elder Drake, protože Under Thieves nemají smite. No Closer bude chybět, ale Utapon tak bude chybět i Utapon a Gang taky jde hodně low. Huhy by ho mohl zvládnout ještě dorazit. Under Thieves to teďka jdou pozbírat, ale pozor na tu bublinu a tu pedestar. FBI umírá, zatímco Evi ještě stunuje, ale tam není dost poškození, zatím Someday, ten se pouští do areje, no ale Someday je příliš silný. Under Thieves získávají ace. Padá tam teleport do nepřátelské báze a pro DFM už se uvám, že tohle bude end, že dvojka, kerýček, 100 Thieves tady dojde pro víru, ale že to nebylo úplně čistý. Není tady nikdo, kdo by mohl bránit pro Detonation Focus Me, a tak 100 Thieves opravdu vyhrají tuhle hru. Trvalo jim to 33 minut, vypadalo to, že to bude rychlovka, že tuhle hru mají pod svojí kontrolou. Byla tam docela slepá část té mid-game, kdy 100 Thieves nevěděli, jak by mohli získat ty další výhody. Každopádně tenhle teamfight nakonec šel pro ně, protože těch kiriček, jak si říkám, měli hromadu a když zemře jedno, tak jsou tam další tři, které ho zastoupí. No a už jsem se bál, jakmile tam umřel Closer před tím Elder Drakem. Cítil jsem tam nějakou katastrofu, ale pak to byl Utapon, který udělal velkou chybu. Velká škoda pro DFM, protože ti se ještě mohli koupit té příležitosti v té prvé čtyřce, získat třeba toho Eldra, vrátit se zpátky do hry, ale nakonec Under Thieves, i když občas to nebyl zahraný úplně čistě, občas tam přišla nějaká ta chybička, tak si myslím, že ukázali krásnou hru. Výborná hra kolem botlane, Someday hrál velice dobře safe na topu, nedělal nějaký zbytečný play, protože Someday věděl, OK, já to tady jenom nějak ufarmím, moje botlinka se feedne, bude kolem nich hrát můj jungler a to bylo to trio, Closer, FBI a Huhy, kteří se prostě rozjeli. A na té vlně hypu se už pak Under Thieves docela svezli. Je zajímavý, že vidíme docela podobný trend, co se týče těch her, že vždycky jeden tým začne snowballit
a pak jako ten druhý se drží až jako překvapivě dlouho, začne třeba vyhrávat teamfighty a docela se na to tady opakuje. Nicméně, teď to byli Hunter Thieves, kteří to zvládli doklepat do zdárného konce. Ariana Zoe sázel jako docela slušně, bohužel pro DFM to nestačilo. Mm-hmm. Je to tak, ten gold lead vznikl už v 10. minutě a byl velmi slušný, potom to trvalo, protahovalo se to, ta hra fakt trvala, protože Hunter Thieves neměli jak forcenout ty fighty, oni neměli žádný engage, oni měli pouze tu tidal wave a na to samozřejmě Detonation Focus Me nepřistoupili. Až potom ty objektivy je fakt nutili, jako třeba teďka Elder Drake v tom posledním fightu, který byl nutnost pro Detonation Focus Me nějak kontestit. Doplatili na to, ale drželi se dlouho, zuby nechty. Určitě. A snaha z jejich strany byla pro Hundred Thieves, ale hrozně důležitý, že tenhle win mají. A můžu ještě potenciálně kontestit to druhé místo, ten postup ze skupiny, protože Detonation Focus Me je ten tým, na kterého se všichni týmy v téhle skupině dívají, jako ten win z povinnosti. Mm-hmm. Přesně tak. A DFM opravdu taky donutil Hundred Thieves se docela zaboje tam. To my vždycky rádi vidíme. Jednostranný duel, to nemáme rádi. A jde vidět, že DFM se jen tak nenechali, ale nakonec Aleš Fries Kněžínek se svými svěřenci se zvládli sebrat první výhru ve skupinové fázi na Worlds 2021. Vy nikam neutíkejte, dáme si krátkou pauzu a teďka nás čeká dost možná to, na co se těšíte vy úplně nejvíc, protože nastoupí naši evropští, naše evropská jednička Mad Lions. Samozřejmě s českou dvojkou Humanoid a Karzy. Bohužel ten začátek jim úplně nevyšel proti týmu Liquid zrovna. No, takže Mad Lions mají co spravovat a nebude to lehký. Bude to proti korejským Gen.G, takže nikam neutíkejte a za chvilku pro vás přinesem zápas Mad proti Gen.G.